omlku. Našel jsem tady nějakou stránku, kde budeme hodnotit obchody. Very good, good, ok, máš nic moc, fuj tady byl. Máš je? Nevím, bude hodnocení dobrá, dobře. Mohli bychom se to teoreticky teď dát i my. Kdyby se mě doptáte, že proč já kopíruju? Já nekopíruju, já rádi. Možná někdo to dělal, ale trošku jiný a je to můj názor. Tak prosím, lidi, respektujte to můj názor. To, co já dělám, jo, jinak kdybyste tady chtěli zjistit, jak to je, tak se tady najděte obchody a co to je, já to je. Máme tady každopádně české, doufám, aspoň, nejsou to jenom na jídlo, nejsou to na pití, nejsou to na všechno, ale okay. Mám tady prostě save and download. A můžeme jít docela blízkou sebe, je Albert. Tak, ale docela mají tam dobrý bonbon, jako bych řekl. Počkej. Jo, oni tam měli vlastně jenom Albertu malinovku. Já si myslím, že to good. Díky tý malinovce, není to asi úplně very good, ale je to good. Tak dáš se nám Baumax. Já bych tady ještě rád předělal jednu kolonku. Tak, přidělal jsem tady jednu kolonku, protože vážně tady fuj tady, bo nebyl jsem. Jsem tam přijel, nebyl jsem, ale odezvám, protože jako Baumax, znám, že nic takového existuje, ale nikdy jsem tam nebyl a možná bych taky nemohl zajít, ale to nebylo jsem, nezvám. Lidl, jako Lidl je docela dobře, byl jsem v Lidlu v Polsku, tam jsem se musel bohužel koupit pití, jsme spěchali vlak do Česka, musel jsem tam povinně koupit jedno pití nejmenované a myslím si, že jen kvůli tomu té čtečce, proč tam se tu čtečku musíš tam, musíte tam přeložit ten QR kód. Takže Lidl, vzhledem tomu, že děláme český, takže musí dělat český Lidl. Ale výběr není zase tak špatný, ale je tam strašně takový málo cpiv. Je tam málo prostě pití pro mě, hleďte, jo, je to takový docela málo, není to zase tak hrozný jaký střední, takže bych to dal takový ok. Kop je takový, že jo, vlastně tady máme blízko, ale že se setkává se s tím většinou na vesnicích, ale znám tam dobrý lidi, byli jsme jednou na výletě v létě a tam byli strašně skvělí, jakože dobrý lidi, povídali se s námi a byli úplně fany a myslím si, že jako by byl takový ok. Je tam nějaký obchod dráčik, za prvé nebyl jsem tam ani to nezrál, že něco takového existuje, třeba blbý, jich tady málo. Tohle je už v Praze tadyhle. Nikdy o tom nevím a možná jsem tam jednou okolo šel, ale jako podle mě ne. Dračík jsem nebyl, ani nikdy jsem o tom nevěděl. Jo, jinak, kdyby se byl jako málo mluvil, tak zaprvé dlouho jsem, protože většinou jsem jako spal a dlouho jsem nebyl, nemluvil. A za druhé jsem zachcípali. Takže to. Globus. Globus jsem byl, pamatuju, tak dvakrát, nebo kolikrát. Byl jsem se dvakrát, třikrát. Vím, že tam jedete, když jedete ze Zličína, tam jezdí nějaký přímý autobus do Globusu. Ale mají to tam strašně obří, ale jakože strašně a v tom se najít. Jako Globus není špatný. Jako nebudu ho dát domech. Spíš bych ho dal někam okolo. Ne nic moc. Very good, to taky není úplně.
Já ho dám nikam. Aha, asi ho dám do mech. Nevím. Takový ok a mech. Bych ho dal. Nikam sem. Ale dám ho do mech. Tak dáme a páre, máme tady další Interspar. Já jsem to vůbec nevěděl, co to je, tak jsem se tady vyhledal, jestli jsem to napsal Interspar. To jsem dobře, dobře. Spar, vážně jsem to přečetl tohle. Tak zjistil jsem, že to je prostě nějaký obchod, lol, ale ok. Takže si Interspar nemůžu hodnotit, bohužel, nemůžu to hodnotit, takže to dám asi sám. Jenom kvůli tomu, že kvůli tomuhle tomu, tak bohužel nemůžu hodnotit, protože Interspar je teďkonc Albert, což Albert už tady je. A takže to nemůžu hodnotit, no, to nechám. Jip. Jipu se něco pamatuju. Tam jsem bočkej, já jsem třeba zpamat. Jip je dobrý, takže ho dávám někam k... Ok, Jisk. Jisku jsem byl. Jisk znám. Takže ho dám taky někam mezi Good. Kaufland. Jestli mě neznáte RL, tak nevíte, jak Kaufland zbožňuju. Protože rádi ten výběr, co tam mají, je strašně skvělý. Ceny, já zase tak moc nekoukám na ceny, ale myslím si, že by to mohlo být dobrý, prostě. Kaufland je podle mě very good. Takže Kaufland je podle mě na prvním místě, protože Kaufland je jako jednička. Tak to, Lesko. Lesko neznám, upřímně. Takže Lesko jenom ve zlých, jak lidi napište do komentáře, jestli je to u vás, nebo víte někde, kde to je. Takže Lesko asi nebudu taky, kam? Jsem si říkal, že budu mít spousta obchodu takhle, že až do konce. A jako nikdy, prostě tohle. Makro. Makro se mi, jako, vím, že to existuje, ale nikdy jsem tam nebyl. Mobilix, to je podle mě, já všechno se dám do ok, ale asi, no, dávám do ok, no. Obě je podle mě good, protože obě je skvělý a Pepko bych dal, asi sám. Nebo do good, dám Pepko sem, protože Pepko is good, proto se tak jmenuje teda co, a já si myslím, že Pepko je dobrý. Pompo, tam jsem chodil většinou jako malej, jako hráci s hračkama, ale asi Pompo je někam do good. Tesco. To jsem jako Kaufland. Prostě jestli mě nezáte RL. Tady tier list, konečnej. Good. Kaufland, Tesco, Good, Albert, Jisk, Obi, Pepko, Pompo, Ok, Lidl, Coop, Yip, Mobilix, Mech, Globus, ale Globus. Víte co? Dávám do Ok. Protože jako, i když se tam jde ztratit, tak... Já tam musím někde zajít, třeba nikdy, ale podle mě je ok, Globus. Fojtable jsem nedal upřímně nic, takže Fojtable mažu. A spíš jsem dal, jako nebyl jsem, neznám. Protože vážně, jako u Baumaxu vím, že existuje, ale nikdy jsem tam nebyl, možná tak jednou, ale to se nepamatuju.
dráčík jsem za prvé nebyl a za druhé neznám, tak se aspoň co nového přiučím. Interspar, tak to je Interspark, nebo Interspar, se přijela na Albert, takže to nemůžu hodnotit. A Lesko, to asi taky, zaprvé možná tyhle ty důvody nebo se přejmenovaly. A Makro, tak to tam znám, ale nikdy jsem tam nebyl. Tak já bych chtěl udělat 3 videa z nějakých tier listů, protože se dneska nudím. Ale no, pokud se vám toto video líbilo, zanechte like, odběr a je to nějakých 15 minut, což se já natáčím. Takže pokud se vám to líbilo, dejte like, odběr a u dalšího videa z nějakého třeba tier listu. Natočím 3 díly z tier listu. Doufám, že se vám to nějak bude líbit, mě to baví si přísně co seženu krátkého. Že nevím. Tak. Pokud se vám to video líbilo, zanechte like, odběr a u dalšího videa. Tschüss.